Takže čaute lidi, vítejte u dalšího videa na Team Fortress. Dneska hrajeme Capture the Flag, další mod. Jsem tu společně s Dargiasem. Ahoj. A já půjdu za Enchiho, protože mám splnit tu. Splnit achievement, chci splnit. Takže jsem si tady nějaký napsal. Během průběhu hry třeba se budu snažit to splnit. A mám vlastně zničit pomocí jedné sentriny 10 lidí, jakoby zabít. Takže uvidíme. Snad se mi to bude dařit. Capture the Flag jde o to, že tady dole vidíte, že se musí brát kufříky. Ty kufříky jsou jakoby na určených místech. A vidíte právě dole šipky, a když půjdete po nich, tak narazíte na ten kufřík. Hraje se do tří kufříku a právě tady je to obtížný, že ty engineři si to chrání. Jo, takže tady je to těžký, no. Tady je ten náš kufřík. Jo, doufám, jo, je to náš. A já snažím se, budu se snažit teda zabít tady 10 lidí, jo. Kam jdeš ty? Já? No, kde jiný. Já jsem hezky kilim u našeho kufříčku. Jo, já tady mám tu. Takže se budu snažit takhle to. Další. On mi do toho mlátí sekeru. Já borec. Takže mám to tady docela pěkně pokrytý. Jedině spy by mi to mohl. A tamhle už je, ale to je náš dobrý. Jsem selek. Máš tady, tak běž k tomu našemu kufříku, ne, jestli to dá. Vždyť jsem, aha, oni ho vzali. Ty jsi fakt... Ježíš, promiň, ale byl tady před chvilkou. No jo, ale to musíš sledovat. Kdo ho vzal? To je nějaký scout. Taky rychlej. Dělej. Kde jsou? Nevím. Ale to tady snad budu chránit. Kill. Jo? Skrý. Tak ne, teď ti dali heada, to jsem viděl. Já tady zkusím dát, kde to jsme, kde jsme to šli? Tady jsme šli nahoru. To už to nepamatuju. Tady dám když tak teleport nějaký. A tam šoupni. Ho sem šoupnu. A dám ho, vylepším ho na max teda. Jo, to se furt mění ta pozice, oni vždycky kam zmizej. Kdo? Ten, ten náš kufřík? Ne, před chvilkou jsem tady byl a tam všichni úplně pařili, úplně mega svega. No. A tady je moje sentrina a oni vzali ten kufřík. Tamhle. Že já jdu k tý... Já tady dám ten. Čtyřku sem takhle. Tak jako budu přesouvat. Hej, to je hustý, když půjdeš nahoru, tak tam je takový stříbrný tunel. Fakt malinký, ale je to stříbrný tunel. A dostaneš se k nám na spawn. To je dobrý. Honzo, hele, pojď za mnou. No. Ale tady tím. Jsem tady. Tady nic. Kde to je? Tady jsem prostě vypadl takovou stříbrnou trubkou. Sem. Tak jdem tu najít tu stříbrnou trubku. Pojď za mnou. Bohustý. Tudy jsi šel, jo. Jo. Tamhle jsou. Máme jsou. Tu všude. Těch si nevšímají, Honzo. Pojď za mnou. Jdu. Jsem spy. Ha, nekecám.
Ne, tady je Sentrina. A bylo to tu tak hezký. A já jsem zdrhl. Dobrý. Musíš rychle vykouknout a hnedka. Ne, no, ubírá to, ubírá to. Ty mi říkej, co mám dělat. No jo, prosím tě. Třeba toho spáje, jakože bys... Ne, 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 jo, zabil jsem nějakýho člověka. Jo, Loizu. Jo, tebe. Hej, to je můj. Ne. Kde je ten kufřík? Ono mi to chtěl zabít. No, rozumím. Kufřík, jo, tamhle je kufřík. Koukej, to je zase ta trubka u našeho spawnu. Taková zkratka, jakoby. A koukej, kde teď vypadnu, jo. Jo, je to hledanou. Tak. Tr. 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 Tak. Tohle bude právě ten delší díl, takže taková náhrada za ten třetí, za ten minulej, protože... No fakt krátkej. Fakt krátkej, ten pětiminutový samozřejmě, takže... Takže tak, já se dojdu podívat, jestli nemám dát tu sentinelu někam, spíš tady, protože tady víc choděj. No, třeba tady, jak to má tenhle ten, no, tak to sem dám. Snad se umřel. Ty jo, ty jsi přede mnou. Jsem ještě ne. Oh, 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 nice. To už bych měl začínat co dělat. No, to jo. Já jdu chaselt kufřík, to jsou taky určitě body. To dám sem, takhle. Já se tady budu hrát na toho, Robina Hooda, jmenuje se tak, ne? Oni mi ne, on mi spájnul. Ne! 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 Tam mi spáj! Ne! Jo, zničil jsem tu sentry, ale zabila on mi zničil sentru. Tak ten mě, tak mě, to mě naštval. To mě naštval. Zkusím. Tohle. No, tohle. Nebo já půjdu za skauta a zkusím jim čornout ten kufřík. Sadím se, že tam budou mít centry. Sadím se. Jo, mají tam. Ke vstupu. To je blbý, to je blbý. Tak pojď, zkusíme. Jseš, počkej, já se taky tam mám zkoutat. Kde je můj teleport? Oni. Jo, vlastně, no jo. Já zapomněl. To je byla tudy. Jsi slyšel taky za skauta? Jo. Jsi šel si stříbrnou uličkou? Jo. A se zase vrátíme tam, prosím tě. Já ne, to ty jdem ho zabít. Tady je víc východů. Shit. Tady tady killim? Jo, skillil jsem je. Neměl tam... Jsem před Honzou. On mě skill tou jeho pumpičkou, ne. Pumpičkou. No toho medikova. Pumpička. Pumpička, jo, pumpička. Musím vzít demomena. Tohle je na prd, tohle to fakt. Ale jako se to spáje, no. Já to zaspáje vůbec neumím, zaspáje seš určitě lepší jak já. Myslíš? Řekl bych. Vůbec bych jako neřekl. Ne, jsem se málem zabil sám. Nepotřeboval jsem k tomu ani nikoho jinýho. Když bude před mnou sentry, tak vlastně jako by mi nic neudělá. To je dobrý, to je dobrý, to je chytý. Jo a jinak chtěl bych vám říct, že začneme natáčet ještě jednu sérii a to Minecraftu. Takže takové oznámení. Zase mým kufřík. Co to čet? Mě backstepli. A jdu taky za... Já jdu za spáje taky. Jak to, že jsem nemohl udělat se tyho... Ten... Neviditelný to. Jsou na mě zlí. Když máš ty hodinky, ne? No, ale nemohl jsem... Ne, já mám teďka normální. Nějak mi to nešlo. Divný. Já mám taky dobrý zkusím. Hodinky. Já když jsem na místě, tak se mi ten čas přičítá. Takže já můžu být vlastně neviditelný klidně celou hru. Já vím, no. To chci ty hodinky. To jsou fakt dobrý.
jsou podle mě jedny z nejlepších hodinek. Mě naštvali, ty seš furt za toho? Za co seš, ty jsi šel... Já chci nějakou klasu, kterou mi to aspoň... Spáje. Tak pojď, pojď spolu. Já jsem šel teď zase za skouta. Ne, pojď. Škoda, nevadí. Ale teď jim to tady jsem viděl Spáje, teď mu to tady takhle pěkně jako... No a má ten... Teď vzal ten kufřík. Když máš kufřík, tak nemůžeš být neviditelný, asi proto jsem to... Asi proto jsem to takhle nemohl udělat. Jsem na to přišel. Já jsem teď zabil Heavyho. Už je mu strašně málo životu. On mě zabil. Nějak to trolím. Já taky. A co pak ty, ty to trolíš furt, ale já to trolím. Díky ty. Máš zač. Tak upřímo se cení, ne? Ne, tvoje ne. Tak. Hořím, hořím. Už jsem se naštval. Hořím, hořím. Jak jsi vypadl teda předtím? To ty stříbrný. Musíš furt jít. Musíš furt někud jít a nakonec někde vypadneš. No, jo, vypadl jsem tady. Teď vlez do jádra pudla, tak pojď, kde seš? Jo, tak ten byl náš. Já se tady v té mapě vůbec nevyznám, hraju poprvé v životě. Taky právě. Pojď nějak spolupracovat. Pojď, aby to bylo nějak atraktivnější. Tak mě musíš najít, nebo já tebe aspoň. Ok, tak až chcípneš, tak řekni a... Jaký chcípneš? Tak taky třeba. Zasáhl jsem tu. Já mám kufřík a už ho nemám. Jo, já jsem ho vlastně ani neměl, oni tam mají sentriny. Honzo, jdem spajmenit. Jo, dobrý. Jdem? Jo, spáje. Až za 5 sekund. Za 13. Ty to máš smůlu, já se koupím, co mám za zbraně a... Aha, no. Já jsem tam to vyhodil. Ne, vy to zarychlí. Jsem tu. Za co půjdem? Pojď tady, pojď za mnou, za spáje. Já vím, ale... Přijdem se za skouty, protože rychle chodí. Za jaký jsi jméno? Honzo. Kant. Jo, tak to je dobrý, nejsme stejný. Vy seš? Tady. Jdu o to na druhou stranu. Tady. Co si bereš, díčku vždycky, nebo? Já mám tu takovou tu dobrou zbraň, která bere zdraví ostatní. Neznám. Tak pojď, a tam je jeden člověk. Jak se to jmenuje? Je bacha, no, ten sniper. Mě zabil ten Kant. Teda ten Kant. Ale jak to? Když to byl sniper a já jsem se převlíkal za skauta. Shit. On mě trefil z toho. Za letu. A sakra, jsem v žití. Teď se potřebuji tady nějak šikovně převlíct. Jdu ti pomoct. Kde jsi? Já už myslel, že jsem ho zabil. Šel jsi trubkou nahoru po schodech a trubkou? Stříbrnou? A vylezeš někde nějaké... Vylezeš na tom jejich... Jo, vidím tě, to jsi ty, ten červený. Teď někdo vzal kufřík. No. Se... Tak já ho jdu zkusit. Shit, mě zabili. Mě to za to nejde fakt. Nevadí, zkoušej to.
Můžu si vzít snipera, na toho to umím. Ok, já se budu teďka koukat, jak to tady, jak to dělá. Tady je neviditelný. No, a teďka se skryl tady, aha. Ok, ok. Scout, čau. Tamhle někdo vzal kufřík, tak mu jdem na pomoc. Rychle. Great. Kam musí donést, k našemu kufříku? Jo, k našemu. Jo, to má hotový. Jo, super. Jdem, pojď, jdem pro kufřík, jo. Jdem tam, jdem tam. Jdem pro ten jejich zase. OK. Mě zabil. Jo, kde je ten sniper, tam všechny kýdí. Jo, no. Jdu si vzít moji novou odstřelovačku do zabít. Ten už se ani nevystřelí, ten už se ani nevrzne. Ty jo, tohle je hodně strašný. To moje skvěle. Ten si fakt už ani nevrzne. Už se fakt ani nevrzne. Ten už se neze. Jo, to je dobrý teleport. Co? Tam je ten sniper, už ho zásah. Teďka. Extra. Oh ne, ty jo, tak tam měli hodně těch centrin. Ty jsi ten, jo. Se na tom snažím pomoct, já se do toho pěra nemůžu trefit. Si věřit, jo. Zna Soldier a to. A teďka mám dost. Čekej, on tam za chvilku vyleze ten. Jo, zabil. On mě totiž healuje medic, proto. Tak nechoď přede mě, já tam jsem ten. No, on mi dal Eber Charge a oni mě přesto zabili. To jde? Má ty jsem tady nejde. Má jiný ten. Dostal jsem na Heavyho. Ten, co? Ten dobrý. Ten minigun, nebo co to je? Ne. Minigun, ten Brzbeast. Plus 20% daného poškození, pomalejší roztočení zbraně pohybu. OK. Medic. Jo, zase čajíme mu ten. Máme dva kufříky už. To musíme dát. Máme dva kufříky náskok. Jo, už mě ten medic léčí. A jdu na ně. Už tam ten demoman pálí. Já jsem poslední. To mi fakt nějak nejde. Neříkej, že jsem lepší jak ty. Právě ano. Tuto chvíli. Jdem pro kufřík. Yes! Tak tady bychom asi to video už ukončili. Jo, takže jsme vyhráli. Super. Doufám, že vás to bavilo, i když to bylo takový jako moc nemluvení. A to se moc omlouváme.
Budem se snažit to udělat lepší. Videa. Ano. A čau. Ahoj. Díky za zhlídnutí.